Ahoj, jmenuji se Katy, jsem modelka firmy Ellenville a fanoušek jejich produktů. Paruky z pravých vlasů a z prime vlasů jsou luxusní výrobky. Nejčastější otázky jsou, jak často se paruky myjí a jaké přípravky je třeba k mytí používat. V tomto videu vám poradím, na co si musíte dát obzvlášť pozor a prozradím pár tipů k péči o paruky. Ellenville paruky z pravých a prime vlasů jsou velice kvalitní, ručně vyráběné produkty. Jedna z nejčastějších otázek zní, jak často mám paruku mít. To samozřejmě závisí na jejím používání. Pokud nosíte paruku denně několik hodin, doporučuji její ošetření 1 až 2x týdně. Před mytím paruku opatrně pročešte hřebenem na paruky. U dlouhovlasých modelů začněte opatrně od konečků vlasů. Paruky z pravých a prime vlasů se míjí na polystyrenové hlavě na paruku. Nejprve upevněte paruku po straně špendlíkem a poté vzadu na týle. Používejte pouze speciální šampon na paruky na pravý vlas z řady Expert Care od Ellenville. Běžný šampon na vlasy je pro paruky zcela nevhodný. Složení běžných šamponů má devastující účinky na pravý, leč neživý vlas. Nejdříve namočíme vlasy paruky pod tekoucí vlažnou vodou. Pro umytí použijeme šampon na pravé vlasy od Ellenville, přibližně 1 polévkovou lžíci. Zapracujeme šampon vždy od kořínků ke konečkům vlasů a opláchneme. První krok netrvá dlouho. Žádná doba působení šamponu, žádné čekání. Šampon na pravý vlas je samočistící, jednoduše rozpouští usazeniny a znečištění na vlasech paruky a jejím pučití. V dalším kroku použijeme balzám na pravý vlas od Ellenville. Vymáčkneme si přibližně polévkovou lžíci balzámu na ruku a opět zapracujeme do paruky od kořínků ke konečkům. Balzám posiluje pravý vlas a stará se o to, aby se necuchal a zůstal jemný. Důkladně opláchneme a opatrně osušíme ručníkem. Poté necháme paruku uschnout na polystyrenové hlavě. U každého čtvrtého mytí nahraďte balzám intenzivní vyživující maskou od Ellenville. Udržuje pružnost, odolnost a dobrou tvárnost vlasů. Intenzivní vyživující masku nechte působit 10 minut. A poté opláchněte pod vlažnou tekoucí vodou. Nechte paruku z pravých vlasů uschnout. Po uschnutí upravte vlasy podle svých potřeb. Ještě jeden tip. Pokud máte málo času, použijte ošetřující přípravek ve spreji od Ellenville Care Repair. Vlasy jsou po něm krásně podajné a necuchají se. Jednoduše párkrát aplikujte do vlhkých vlasů. Hotovo. Nemusí se z vlasů vymývat.